námi ve studiu je teď Tomáš Divíšek, který něco odehrál s Petrem Sýkorou. Tomáš, hezký večer. Dobrý večer všem. Začneme tím, kvůli čemu tady hlavně jsme, tedy ceremoniál vyvěšení dresu Petra Sýkory. Moc se líbilo. Neskutečný. Já musím říct, že na český poměry tohle je opravdu extrémní a doufám, že to užili všichni, jak diváci, tak se jich 100%, teď jsem s ním mluvil, tak ten ještě rozklapaný teďka. A bylo to opravdu úžasný a chtěl bych poděkovat celému tomu klubu, jak to vymyslel. No, díval jsem se i na vás, kteří jste tam byli, taky na měko, trošku možná slzičky. Aha, musím říct, že opravdu až i mě to dojalo, musím říct, že ještě jsem nebyl tak dobrý hokejista, protože nevím, jak to ustál Sejček. Nedovedl bys si to představit, jo? Tak pro mě, až jsem tam byl vlastně jako křoví, tak to bylo těžký, natož u Sejka, který vlastně kvůli kterému tady ty celý Pardubice a když to řeknu, půlka republiky vlastně tímhle žila, tak klobouk dolů před ním a říkám ještě jednou, neskutečná práce celého vedení klubu. Předpokládám, že vy se dobře znáte, navíc bydlíte i v jednom městě nebo vesnici, říkejme tomu? No, obec. Obec. No, bydlíme kousek od sebe a známe se, vlastně od té doby jsem přijel do Pardubic, tak jsme velký kamarádi a to se vlastně táhne nějakých, teď já nevím, 20 let, přes 20 let, takže se známe velmi dobře. A jsou tam nějaké dýchánky, předpokládám občas. Dýchánky, no, přesně, jak jsi to říkal, dýchánky. Zpátky ke kariéře, protože vy jste společně odehráli tu titulovou sezonu tady v Pardubicích 2004-2005. Určitě vám to oběma dnes naběhlo. Jo, my jsme teďka chvilku spolu mluvili před tím zápasem, před tím ceremoniálem, teď jsme se potkali chviličku, těch příhod tam je hrozně moc a už jsem s nimi. Už jsme si nějaký řekli, který jsou off record samozřejmě, ale těch příhod je hrozně moc a říkám, pro mě hrozně důležitý, jaký ten Petr je člověk, hlavně mimo hokej, což je vlastně nejvíc. Jo. Můžete být dobrý hokejista, ale to gro celého toho člověka dělá vlastně ta osobnost a tam Petr je úplně nahoře. Sezóna 2004-2005, ta titulová se nerozjela dobře, už po pár zápasech, tuším, že po pěti kolech byl odvolán trenér František Výborný. Byl Petr Sýkora i tím lídrem v kabině, nebo byl spíše tichý a na ledě to tam pak sypal? Tak Sejček byl vždycky v té kabině takový tichý a moc se neprojevoval a to už muselo být extrémně jako nějaký problém na tom hřišti, kdy on roztřískal hokejku v kabině, odařoval, ale on byl tichý, ale všechno to dával vlastně do té hry a jak stoupil na led, tak to prostě bylo znát a táhnul to vlastně těma svými výkonama a i tím pojetím té hry, který byl vlastně agresivní a bruslař silovej, tak to vlastně tomu mančoftu dávalo tu sílu. Co to je jeho střela? Dá se to naučit, vypilovat, nebo se s tím člověk musí narodit? Já vůbec nevím, já si vůbec nemůžu představit. Můžu si představit jako stát v té bráně. Já si pamatuju, teď napadla teda příhoda jedna, když už jsme u toho hráli jsme doma, myslím, že s Libercem a hráli jsme 4-3. A na vrcholu byl Michal Sýkora a na jedné straně byl Petr Sýkora. Dávali si to na jedničku a pálili to tam a já jsem stál před bránou a myslím, že to byl Venca Benák tam stál a říkáme, divochu, já tady stát musím, ale proč tady stojíš, ty to nechápu, protože to byly hrozný mordy. To jako člověk zavře oči a doufá, že ho to netrefí. Jo. To jsou prostě věci, které... Jak často trefovalo? Z začátku moc ne, musím říkat, že Michal Sýkora byl jako přesnější. Ale se ti to proto vypilo, ale on to někde říkal, že vlastně to trénoval po každém tréninku, tak ke konci kariéry už to prostě trefoval, ne 100%, ale už věděl, kam střílí. Mě to trošku překvapilo, protože se přiznám, že vaše angažmá v Davosu mi malinko uteklo, ale vy jste spolu v sezóně 11-12 byli taky ve Švýcarsku. Jak to vzniklo a jak se to odehrávalo? Tak angažmá je moc velký slovo, já jsem tam byl asi měsíc a půl jenom. Tam se zranil nějaký cizinec a Sejček mi tam vlastně trošku dotlačil, bych řekl, že díky Sejkovi jsem tam zahrál měsíc a půl, nějakých 5 zápasů nebo 7. Já myslím, že 7 z 5 body, to není špatné. Takže tam jsme se spotkali znova a úžasný měsíc a půl, parádní, bohužel. Ten kluk se uzdravil, který měl být out pro půl sezóny a tím to pro ně skončilo. My tady budeme mít také Arnadel Kurte, o kterém už tady Josef Marha mluvil, přesto za ten měsíc. Dalo se vypozorovat, jaký je, kdo to je, jak se chová, protože Jaroslav Bednář určitě bude mluvit o tom, jak pouštěl hráče na ryby, že byl vlastně, když se dařilo, úplně v pohodě. On byl úplně v pohodě do té doby, než se nestoupil na ten led. Jo, když, jako na zápas nebo na trénink? Na trénink. Trénink byl úplně extrém. To jsem jako nikdy zažil, že ty tréninky trvaly od 3 minut do hodiny.
Jak... Byl i pětiminutový trénink. Já jsem zažil, myslím, že 3 minuty jednou. Se mu to prostě nelíbilo, dvakrát se ho zkazilo a šli jsme domů. Jako radši, už nepokračujte, stačilo. Ale jako vůbec, takže do půl hodiny plíž ze zimáku a museli jsme odejít všichni. Takže takový to bylo, ale on dokázal ty hráče tak dostat na svou stranu. Byl opravdu byl takovej, řekl bych, hodně lidský, až ty lidi prostě za ním šli a tím pádem je takhle úspěšný. A zažil jste tam právě tu situaci, kdy třeba upustil, když se dařilo, protože taky jsem zaslechl, že se hrál i poker místo tréninku, ne? Neslíkejte se, jdem hrát karty. To jsem slyšel, říkám, já jsem hrozně malý článek jakoby toho celého kolosu tam, ale tyhle věci jsem samozřejmě slyšel a dovedu si to představit, kdy on vlastně, když měl ten den, tak se ani nemusel trénovat. Pak měl den, kdy se vlastně trénoval vlastně furt. Bylo to, jak se vyspal, jak se cítil dobře, ale ty kluci za ním šli a když se šlo prostě úplně na dřeň, tak šli za ním a když bylo volno, tak bylo volno. Petr Sýkora strávil celou extraligovou kariéru tady v Pardubicích. To o vás nejde říct, jednak protože nejste původem z Pardubic, nejste odchovanec. Vy jste byl spíše cestovatel. Ano. Jak to? Vždycky mě po dvou, třech letech mě vyhodili od někde. Takže já jsem vždycky rád za ten klub, který mě chtěl. Ať tomu někdo říká, jak chce. Prostě klubismus je super věc, ale je tam do toho důležitý, že ten klub vás musí chtít. Takže já bych byl taky klubista, ale když ten klub vás nechce, tak tam asi nemá cenu co dělat. Takže já jsem vždycky šel tam, že ten klub jsem cítil, že mě chce a buď mě vytěžil za ty 2 roky, anebo jsem byl hrozný a šel jsem pryč. Velmi upřímná slova. Co teď dělá Tomáš Divíšek, jak vypadá váš den? Momentálně dělám manažera v Letcích Letňan, malý pražský klub, mládežnický klub, hodně práce s dětma, hrajeme Ačko hraje třetí nejvyšší soutěž, druhou ligu, hrozně mě to naplňuje, musím říct, že super lidi kolem nás dělají, je to dřina, je to opravdu hodně věcí, člověk musí stihnout, ale stojí to za to. Tomáši, děkujeme za návštěvu, ať se daří v Letňanech, v osobním životě, ať je prostě všechno dobré. Já moc děkuju a všechny zdravím. Díky moc.